Přijeli jsme do Krakova na letiště. Let byl klidný a rychle jsme doletěli na letiště v Tel Avivu. Všichni se snažili se vejít do jednoho autobusu, ale já a Simča jsme museli počkat na další, který nás odvezl k terminálu. Cesta autobusem trvala jen pár minut, ale letiště je poměrně velké a má dva terminály. Mamka měla strach, že už se nikdy nesetkáme a budeme ztraceni. Nakonec jsme se ale opět shledali a šli do první haly, kde jsme museli předložit své pasy ke skenování a vyfotit se pro izraelské vízum. To jsme následně vložili do pasů a byli jsme povinni ho předložit při osobní pasové kontrole, v hotelu a při odletové kontrole před odletem z Izraele. Na letištní osobní kontrole jsme byli vyslýcháni, úředník se nás ptal, kam jedeme, kde budeme bydlet a zda máme zpáteční letenky. Poté, co jsme mu vše ukázali, se zeptal, zda jsme skupina, a já ukázala na rodiče a Petru. Pohovor byl ukončen a když přišli rodiče, úředníkovi stačilo pouze ukázat jejich pasy a propustil je bez dalších otázek. Kmířili na vlak do Jeruzaléma, jehož nástupiště se nacházelo přímo pod halou letiště. U automatu na jízdenky jsme potkali slečnu, které jsme řekli cílovou destinaci a zaplatili jízdenky kartou. Poradila nám číslo nástupiště a měli jsme štěstí, že vlak odjížděl za 5 minut. Cesta do Jeruzaléma trvá pouze 25 minut a jedná se o přímou linku bez dalších zastávek. Vlak projíždí dlouhými tunely a přes mosty v kopcích. Jeruzalém leží v nadmořské výšce 750 až 850 metrů a proto je tam chladněji než v Tel Avivu. Vlak nebyl přeplněný a vedle nás seděli ortodoxní židé, z nichž jeden si četl modlitební knížku. Nástupiště v Jeruzalémě je hluboko pod zemí a museli jsme projet několika prudkými a dlouhými eskalátory, abychom se dostali na ulici. Poté jsme zamířili na tramvajovou zastávku, kde jsme si chtěli koupit jízdenky. Nejprve jsme si ale museli zakoupit plastovou kartu a na ní nahrát jízdenku. Tramvajová linka tam je pouze jedna a my jsme jeli směrem k Starému městu po ulici Jaffa. Přijedeme na hotel hodinu před uzavřením recepce a ubytujeme se ve dvou pokojích. Ráno jdeme na snídani, ochutnáváme židovské saláty a sladkosti a hotel má ruční lis na pomeranče. Po snídani se vydáváme pěšky směrem ke Starému Jeruzalému. Před vstupem do hradeb si fotíme nápis Ilove JLM. Procházíme prvními klikatými kamennými uličkami až k Jaffa Gate, odkud je výhled na Davidův hrad a začíná se zde rozléhat příjemný ruch místních židů a prodavačů arabského chleba. S mamkou jdeme do informačního centra a pak pokračujeme uličkami s trhovci a prodejci. V domnění, že ostatní jdou před námi, se rozdělíme. Nakonec si uvědomím, že jsme se ztratili, a tak volám Simči a vracíme se zpět, abychom se setkali. Pokračujeme do Jewish Quarteru kolem římských vykopávek a k synagoze Churva, kde je náměstí a zlatý židovský svícen, u kterého se rodiče fotí. Pak už v davu klesáme schody až ke zdi nářků. Cestou se naskýtá vyhlídka na chrámovou horu s mešitou se zlatou kupolí. Před zdí nářků musíme projít bezpečnostní kontrolou, ženy a muži zvlášť a zavazadla jako na letišti. U zdi nářků se prostor opět rozděluje pro muže, větší část, a ženy. Všichni se zde modlí nebo jdou alespoň ke zdi napsat své přání na papírek a vložit ho mezi škvíry kamenné zdi a dotknout se tak posvátného místa, kde se již dotkly miliony věřících i turistů. Od zdi se musí couvat pospátku, aby se od ní nešlo zády. Zjistíme, že vstup na chrámovou horu je zavřený, ale zkusíme to později. Uličkami pokračujeme dál Starým městem až k východu Kelví bráně. Zde si u pouličního prodavače kupujeme falafel, protože je poledne. Pokračujeme dolů mimo hradby směrem k Getsemanské zahradě. Navštívili jsme kostel s hrobem Panny Marie, kde se nacházelo již mnoho turistických skupin, z nichž některé se společně modlili pod vedením kněze. V kostele visela ze stropu změť kadidel. Venku jsme čekali na mamku, která se tam zdržela a koupila si magnetku s Panou Marií. Poté jsme odešli do Getsemanské zahrady, kde jsou staré olivovníky, pod kterými se Kristus modlil, vedle kterého se nachází kostel všech národů.
Na lavičce před kostelem jsme si dali falafel. Po jídle jsme pokračovali nahoru na Oliveckou horu. Stoupali jsme kolem hřbitova s kamennými hroby, slunce svítilo a bylo dost teplo. Během naší cesty jsme si udělali pár fotek s úchvatným výhledem na starý Jeruzalém. Na vrcholu jsme si vychutnávali slunečné počasí a odpočinuli si. Cestou zpět jsme se zastavili v malém arabském bistru za hradbami, kde jsme si dali vylisovanou čerstvou šťávu z granátového jablka. Poté jsme pokračovali po Via Dolorosa křížovou cestou. Naše další zastávka byla ve Wiener Kaffeehaus rakouského poutního hospice, kde jsme si užili příjemné posezení v zahradě u odpolední kávy a čaje. Následně jsme se vydali po úzkých uličkách směrem k chrámu Božího hrobu. Uvnitř jsme objevili spletité bludiště nadzemních i podzemních částí tohoto důležitého poutního místa, které je uctíváno křesťany jako místo, kde byl Kristus ukřižován na Golgotě. Zapálili jsme zde svíčky a poté jsme se vydali ven ze starého města na trh Mahane Yehuda, kde jsme si dali večeři. Tento trh je velmi živé místo, zejména kvůli oslavám Purimu, veselému židovskému svátku, který se v Jeruzalémě slavil několik nocí. Druhý den ráno se vydáváme na procházku po hradbách Jeruzaléma. Zakoupíme vstupenky za 25 šekelů na osobu a u Javské brány se vydáváme po schodech nahoru. Po cestě vidíme místní sportující studenty a děti z mateřských škol. Prohlídka končí u Lví brány a za sebou máme desítky vystoupaných a sestoupaných kamenných schodů. V poledne si dopřáváme kousek koušer pici s lilkem a cibulí. Následně míříme k dřevěné lávce na Chrámovou horu, která se pro nemuslimské návštěvníky otevírá pouze na hodinu od 12 hodin 30 minut. Čekáme v řadě na otevření, projdeme kontrolou zavazadel a poté stoupáme po lávce nad zeď nářků. U vchodu si musíme obléct pytlovité sukně. Prostor kolem mešit je otevřený a rozsáhlý, na rozdíl od úzkých uliček starého Jeruzaléma. Po prohlídce můžeme vyjít jakoukoliv branou zpět do města. Pokračujeme arabskými trhy k Damašské bráně a poté na zastávku tramvaje. Bohužel všechny tramvaje nepokračují dál do centra, ale vrací se zpět. Doprava je zastavena kvůli oslavám Purimu kolem ulice Jaffa. Jdeme tedy pěšky v davu místních, kteří jsou převlečeni do masek a již slaví cestou. Měli jsme jet tramvají až na konečnou do muzea holokaustu Yad Vashem. Přemýšlíme, co dál, jelikož tam pěšky nedojdeme. Nakonec jedna tramvaj přijíždí, váčkneme se dovnitř, ale jedeme pomalu mezi průvody veselících se židů a alegorickými vozy. Cesta trvá dlouho. Mladí židé pouštějí nahlas hudbu a tančí přímo v tramvaji. 11letý žid nastoupí úplně opilý a začne se prát s jedním cestujícím muslimem. Nakonec mladík lehne na volné sedačky a zvrací na podlahu tramvaje. Nakonec dojedeme do cíle. Jdeme pěšky parkem k muzeu. Zde panuje úplně jiná atmosféra. Jsou zde pouze návštěvníci ze zahraničí, kteří tiše procházejí muzeem. V 17 hodin se muzeum uzavírá a krátce před zavírací dobou se vracíme k tramvaji a odjíždíme zpět do centra. V ulicích stále vládne ruch Purimových oslav. Pořídíme si večeři a pivo, které konzumujeme v našem hotelu. Druhý den ráno se vydáváme pěšky do půjčovny, abychom vyzvedli objednané auto. Dostáváme Hondu, do které se všichni pohodlně vejdeme a vyjíždíme z Jeruzaléma směrem k Mrtvému moři. Bez jakýchkoliv kontrol projíždíme Palestinou, míjíme město Jericho a klesáme až 400 metrů pod úroveň hladiny moře. Krajina je vyprahlá, občas vidíme palmové háje. Kolem Mrtvého moře pokračujeme směrem na jih, nad námi se vypíná skalnatá hradba. Po návratu na izraelské území zastavujeme u oázy Ein Gedi. Převlékáme se do kraťas, jelikož je tady mnohem teplejší klima než v Jeruzalémě. Ein Gedi je přírodní rezervace a národní park s vodopády a stezkou ve skalách. Po zaplacení vstupného vyrážíme po stezce podél potoka a tunelem ve skále až k největšímu Davidovu vodopádu.
Na cestě potkáváme kromě turistů i velkou skupinu školáků. Prohlídka trvá zhruba hodinu. Vracíme se zpět k autu a pokračujeme dál na jih, k druhé části Mrtvého moře. Zastavujeme v letovisku Ein Bokek a jdeme na pláž, která je pokrytá solí a krustou. Koupeme se v extrémně slané vodě, která má dokonce olejovou konzistenci. Dno je pokryto ostrými krystalky soli. Nejlepší relaxací je zaklesnout nohy do sebe a vytvořit vyváženou loďku, která pluje na hladině a je nadnášena hustotou soli. Nikdy se neponoří, pouze se pohupuje na vlnách. Poté, co se všichni osvěží, jdeme se osprchovat a dát si svačinu na piknikových stolech. Autem stoupáme vysoko nad Mrtvým mořem, odkud se nabízejí nádherné výhledy na opačný břeh až do Jordánska. Potom pokračujeme pouštní hornatou krajinou na západ a poté na sever, kde se krajina postupně mění v zelenější oblast. Do Tel Avivu dorazíme až v pozdním odpoledni. Zaparkujeme přímo u pláží a jdeme se projít k výhledu na starou Jafu. Na Banana Beach jsme se dívali na západ slunce a sledovali pohyb lidí na pláži. Poté jsme se přesunuli k Opera Tower, kde jsme navštívili bistro a večeřeli. Pak jsme se autem vydali zpět do Jeruzaléma. Následující den jsme opustili hotel a vyrazili na dobrodružnou cestu do Betléma. Parkovali jsme na parkovišti před zdí, která odděluje vstup na palestinské území. Byli jsme překvapeni, že vstup byl volně přístupný a nikdo nás nekontroloval. Hned za zdí nás oslovili místní taxikáři. Ujal se nás neodbitný starší Arab, který nás přesvědčil, že nás doveze do centra Betléma. Bohužel jsme si nevybrali vhodný den, protože v ulicích probíhal maraton na podporu Palestinců, což způsobilo uzavření většiny centra. Našemu místnímu průvodci se však podařilo přesvědčit několik místních organizátorů i policistů a nakonec jsme se dostali až na náměstí, kde jsme navštívili chrám Narození Páně a jeskyni Narození Krista. Po prohlídce jsme byli nuceni vrátit se na checkpoint, kde náš průvodce stanovil značně přemrštěnou cenu – 300 šekelů. Bohužel jsme dorazili k přechodu a viděli jsme, jak izraelské jednotky zavírají bránu a oznamují nám, že bude zavřeno dalších 4 hodiny. To by nás přimělo zůstat tam až do 15 hodin, což by znamenalo, že bychom zmeškali náš let domů. Nemohli jsme nic dělat, kromě toho, že jsme se za dalších 300 šekelů nechali zavést na jiný přechod. Tento přechod byl východním Jeruzalémě a nebyl určen pro pěší. Arab nás vysadil před přechodem a my jsme museli jít pěšky. Na Čecká Péointu nás voják varoval, že jsme v nebezpečné oblasti. Nakonec jsme zastavili taxi, které nás dovezlo k našemu autu. Nyní jsme museli vrátit auto do půjčovny a jet na letiště. Bohužel jsme se zdrželi a půjčovna kvůli šábesu uzavřela již v poledne. Nakonec jsme museli auto vrátit až na letišti. Na letišti nás čekala řada bezpečnostních kontrol, ale nakonec jsme úspěšně odletěli a další den jsme si mohli odpočinout v Krakově.